Dneska si teda povíme o ústním ústrojích mezu, což je téma, který aspoň z mojí zkušenosti je velice probírané na středních školách. A nesnad, že by bylo nějak dohloubky probírané, ale je to takový ten typ učiva, ze kterého se dobře zkouší. No. Takže je to takový ten typ učiva, který se potom velice často objevuje v nějakých testech a je to tam typu, jaké ústní ústrojí má včela, nebo zakroužkujte, které skupiny hmyzu mají lízavě sací ústní ústroj. Jo. A z dob, kdy jsem ještě neholdoval moc biologii ani entomologii, tak si pamatuju, že pro mě tyhle ty věci byly peklo, protože nám je vlastně nikdy dopodrobna příliš nevysvětlili a bylo to teda pro mě jenom memorování, že jo, se těch pojmů a která skupina to má a neměl jsem to teda moc rád. Já jsem se pokusil vrátit do svých středoškolských let a tak nějak se cítit do vaší pozice, vás středoškoláků teda. Co se teda vlastně o tom ústním ústroji na školách učí? Jo, prohlídl jsem si, teďka ukončím sdílení na chviličku a ukážu vám tyhle ty tři učebnice, který předpokládám, nějakou z nich máte ve škole, plus ještě jedna učebnice od Zicháčka, taková hodně populární. A tu teda bohužel nemám. No každopádně jsem se na ně zkusil podívat a podívat se, co se tam teda o tom ústním ústroji hmyzu píše. A zjistil jsem, že to není zas tak hrozný, jak jsem si myslel. Jo? Tady v téhle knize, tam v podstatě o ústním ústroji skoro nic není, tady v těchhle z těch dalších dvou, nový přehled biologie a zoologie od papáčka, tam toho moc není o tom ústním ústroji, takže jsem jako získal dojem, že ty učebnice jsou ve skutečnosti docela dobře napsané a na to ústní ústroj tam není kladený zas až takovej důraz. No. A pak jsem se vlastně díval, kdo ty učebnice napsal, aspoň tu část bezobratlých a jako není divu, že to tam je nějakým rozumným způsobem sepsáno a doplněno o jako důležitější informace typu biologie těch mizáků a tak, protože tyhle ty učebnice sepisovaly vlastně naši přední entomologové nebo naši přední bezoušáři, takže máte tam Miroslava Papáčka, který byl jako výborný odborník na ploštice, máte tam profesora Štyse, který dělal zase ploštice, ale v Praze, máte tam pana profesora Smrže, který se věnoval z začátku střevlíkům a pak roztočům. A taky je jako z těch, co ještě do současnosti přežili, tak třeba pan profesor Zrzavý. A to je vlastně všechno. Jo. Čili přemýšlel jsem nad tím, z jakého důvodu se teda jako tak často učí v těch školách, když v těch učebnicích nejsou zas až tak jako zas až tak zdůrazní. No a došel jsem právě k tomu, že teda se to velice jednoduše učí a velice jednoduše se z toho zkouší. No. Ale to má teda svoje negativní důsledky v tom, že to potom lidi přestává bavit a v podstatě, byť se našprtají, jaká skupina má kousací ústní ústrojí, tak potom v reálu by ho nakreslit nedokázali ani se nedovedou představit, co ten pojem znamená. Tak. Já se pokusím to podat nějakým způsobem více do hloubky, tak abyste si z toho mohli odnést, jak ty různé ústní ústroje fungují a jako které skupiny mají a proč jsou třeba zajímavé. Kdybych to měl začít něčím obecným, tak proč vůbec studovat ústní ústroj a proč je to jako tak oblíbené téma, jo? Jako nejen v těch učebnicích, ale i v entomologickém výzkumu. Tak především ta ústní ústrojí dokážou být strašně krásná a strašně diverzifikovaná. Jo? Tady máte sbírku jako roháčů z celého světa, ale nejsou to jen roháči, opravdu ústní ústrojí nabývají jako naprosto neuvěřitelných tvarů a různých funkcí, takže rozhodně je co studovat. Jo. Zároveň i ústní ústrojí, ty součásti, kromě nějakých svalů a nervů a tak, tak jsou tvrdé, jo. Je to chitinizovaný útvar, sklerotizovaný, takže se třeba zachovává na sbírkovém materiálu, a můžete tak studovat třeba brouky, které sbíral někdo 100 let před váma. Jo. Nemusíte k tomu mít čerstvý materiál, který se občas těžko získává. Zároveň je tam nějaká přímá souvislost mezi tím,
jak ty orgány vypadají a co s nima ten živočich dělá. Jo, typicky je to přijímání potravy. A pokud vy budete studovat jako nějaký sosák, že jo, tak víte, že je tam docela jednoduchá závislost, že ten sosák je uspůsoben primárně k tomu, aby s ním to zvíře přijímalo potravu. Jo, není tam nic komplikovaného, co by se ještě dál muselo řešit. Ale přitom ty jednotlivé součásti ústního ústrojí mají jako společný původ. A tudíž jakoby tu jednotlivou diverzitu jde poměrně dobře popsat a takzvaně homologizovat. Čili ukázat, že které části těch různých ústních ústrojí mají tu společného předka v jakých těch částech toho původního ústního ústroje. O tom se pobavíme ještě za chviličku. A proč je ještě tak jako zajímavé to studium? Protože ústní ústroje mají v podstatě všichni. A když ho nemají, tak ho mají nějakým způsobem jako zakrnělé. A hlavně jako ty akce, co s ním provádí, že to žraní, tak to dělají v podstatě pořád a tudíž není obtížný je přitom pozorovat. Jo. Dávám to třeba do protikladu k páření, protože na páření to je taky jako činnost, kterou musí vykonávat každý hmyzák, to je taky činnost, které se účastní jako tvrdé sklerotizované části, ale donutit hmyzáky k páření a přitom je pozorovat občas není vůbec jednoduché. Na rozdíl u té výživy, to je poměrně jednoduchý a člověk takhle může pozorovat zvířata i u sebe doma bez nějakého komplexnějšího vybavení. Tak. A co s těma homologiem, to jsem říkal. No a teďka už k tomu ústnímu ústroji. K čemu je dobrý? Tak na to je poměrně jednoduchá odpověď, to, že k tomu, abyste mohli přijímat potravu. No, mys, na rozdíl od nás, nemá jako ruce, že, kterým by si podával jídlo do pusy nebo jako držel vidličky. A proto je pro něj nějaký způsob, jak do sebe tu potravu nasoukat, důležitý a on vsadil na to, že bude mít ty ručičky u pusy přímo tady. Jak se potom budu zmiňovat, tak v podstatě většina součástí toho ústního ústrojí, které jsou pohyblivé, tak jsou původem z nějakých končetin. Z těch končetin je potom udělané vlastně všechno, co třeba u nás zastávají zuby, jo, nějaký podávání do pusy, to u nás zastávají ruce, popřípadě nějaké zpracování nebo nějaký podávání, což může zastávat jazyk, tak to všechno u těch bezobratlých zastávají nějaké ty končetiny okolo ústního otvoru. No a potom, když už máme nějaký to ústní ústrojí, tak ho můžeme nadále modifikovat, abychom se s ním dostali tam, kam potřebujeme. Čili pokud jste nějaký motýl a chcete se dostat do nějakého květu, vyrobíte si sosák, pokud je ten květ hlubší, vyrobíte si ještě další sosák, jo a tak dále a tak dále. Stejně tak, pokud byste byl nějaký parazit, který by se rozhodl, že jako smlsne na nějakém obratlovci, tak kousání nemusí být vždycky účinný, protože lidská kůže je jako poměrně tvrdá a to byste musel být hodně velký parazit, abyste ji prokousli. Takže si můžete z toho, co máte, z těch končetin vyrobit sosák a tím jako následně tu lidskou kůži poměrně jednoduše propíchnout. Jinak, když tady říkám, uděláte si a tak dál, tak samozřejmě tím nemyslím, že by se jako mizák vzal sosák, takhle si ho protáhl, aby byl delší. To samozřejmě tak, že jako přirozenou selekcí se udrželi delší sosáky, protože měli jednodušší přístup potravy, ale to se poměrně zdlouhavě říká, takže prosím, akceptujte mé občasné antropomorfizace. Tak. A teďka už se teda vrhneme na to, z čeho se ústní ústroj skládá v základu. Tohle je docela smršť nových pojmů, se kterými já jsem měl v začátku problém, takže jsem ustanovil na pravé
straně prezentace takový slovníček, který by se tam měl udržet po většinu prezentace. Takže pokud bych používal nějaký pojmy, kterým byste nerozuměli, tak zkuste najít, jestli nenajdete v tom slovníčku, a když tak se zeptejte. Co k té obecné stavbě? Hlava hmyzu se stává v základu z 6 až 7 částí. Jestli je to 6 nebo 7, to nás v tuhle chvíli nemusí zajímat. A pokud se budeme bavit o ústních ústrojích, tak nás zajímají poslední tři segmenty té hmyzí hlavy. Jo. My už vlastně moc tu segmentovanost nemůžeme vidět, protože je to všechno spojené dohromady. Ale když se podíváme třeba jako na embryologii toho hmyzu, když se podíváme na geny, které to ovlivňují a tak dál, tak uvidíme, že v průběhu vývoje jsou tam, je tam opravdu 6 nebo až 7 dobře oddělených částí, která každá má zpočátku nějakou tu svoji končetinu, který se pak v budoucnu třeba modifikují. Ne každá, ale většina z nich. A jak jsem teda říkal, nás budou zajímat 3 poslední, na kterých jsou 3 základní páry těch končetin, který hmyzu pomáhají ve zpracovávání potravy. Tak začneme s první. A první, tou, dejme tomu, nejsvrchnější, jsou mandibuly. Mandibuly, taky česky kusadla, jsou takové jako mohutný, bez nějakého článkování. Vidíte to na tom obrázku tady, jestli vidíte můj kurzor. A slouží převážně, aspoň toho kousacího typu, k nějakému zpracování potravy, jo? K ukousnutí nebo například jako k zardoušení nějaký svojí kořisti. A tím pádem jsou tak jako často velice mohutný. Tady vám ukážu na nějakém tom lepším obrázku. Jo, je to tady ten obrázek vpravo dole. Nezmínil jsem labrum, což je česky překládal někde jako horní pisk. Je to taková destičkovitý útvar, byť teda jako osvalený, takže pohyblivý, který zpravidla jenom kryje to ústní ústroj a nějak extra se, alespoň teda u toho kousacího typu, na zpracovávání té potravy nepodílí. Tak to byly teda mandibuly, kusadla, důležitý. Další typ, teda další pár těch končetin ústního ústrojí, tak jsou maxily. Maxily je česky někdy překládaný jako čelist, jako čelisti. A ty, jak vidíte teda na rozdíl od té mandibuly, tak už jsou mnohem složitější. Jo. Vidíte, že je tam mnohem víc svalů, tady ty popisky asi neřešte, je tam mnohem víc svalů. Ta mandibula byla vlastně osvalená jenom dvěma svalama, který jeden tu mandibulu přitahoval a druhý odtahoval, jo. Takže zavíral a otvíral. Vzhledem k tomu, že je mandibula u většiny hmyzu zakloubena na dvou místech, tak to teda jako má ten následek, že mandibula, čili to kusadlo, se může hýbat jenom jedním směrem. Jo? Takže může kousat k sobě, ale to je všechno. Zatímco ta maxila, vzhledem k tomu, že má mnohem komplexnější osvalení a že má především tady tyhle šikmý svaly, které jsou tedy nazvaný flexor, a tyhle dozadu, to jsou taky flexory, tak kromě jednoduchého pohybu k sobě a od sebe, tak můžou dělat ještě pohyb nahoru. Což má v reálu docela důležitý konsekvence, a to, že maxily jsou schopný posouvat nějakou tu zpracovanou potravu směrem do ústního otvoru. A kromě toho, jak vidíte, že jsou jako mnohem článkovanější, je na nich tenhle ten sensor, by se dalo říct, a to je palpus. Docela důležitá věc, někdy se tomu říká makadla, a je to vlastně taková nožička, na který je spoustu různých senzil a spoustu různých nějakých čicích orgánů,
kterýma může hmyz jako tu svoji potravu nebo to své okolí ochmatávat, ohledávat a zjišťovat, co je okolo. No a poslední, čili ten třetí pár těch ústních nožek, tak je labium, taky český překládaný jako spodní pisk. Pokud se na to podíváte, mohlo by vás napadnout, že to vypadá v podstatě jako ty dvě maxily srostlý dohromady. A ono to tak opravdu je. Labium, čili spodní pisk, jsou v podstatě dvě maxily srostlý dohromady a slouží tam jako jakýsi kryt toho ústního ústrojí ze spoda. Taky se účastní podávání potravy a podobně jako ty maxily mají ten palpus, že mají to makadlo a jsou taky poměrně dost komplexně osvaleny. Což bude mít ještě následky, o čemž pohovoříme dále. Takže, abych to zopakoval, máme svrchní pisk, který teda jako jeho původ je poměrně nejistý, takže o tom bych teď pomlčel. A potom tři ty základní končetiny ústního ústrojí. První z nich jsou mandibuly, čili kusadla. Ta jsou mohutná, nejsou nějak členěná a slouží především ke kousání, jo, protože se umí hýbat takhle tam a zpátky. Druhá část, to jsou maxily, čili čelisti, ty už jsou mnohem pohyblivější a dovedou vykonávat pohyby nahoru a jako k sobě. A díky tomu jsou schopní nějak tu zpracovanou potravu posunout dál do trávicího traktu. No a nakonec je tam labium, který, čili spodní pisk, který teda slouží podobnému účelu a vzniklo s růstem jako dvou končetin, které byly velice podobné těm maxilám. Mimochodem důkazy tohle z toho srůstu lze pozorovat ještě u některých skupin, takže například u některých jako primitivních mizáků, tak tam dá pozorovat, že se uprostřed toho lábia táhne ještě takový šef, který naznačuje právě místo toho srůstu. A následně tam ještě vpravo v tom slovníčku mám další pojmy. Koukám, že ten jeden z nich mám blbě. To se omlouvám. Je to epifarynx, což je horní patro, nikoliv teda horní pisk, to se omlouvám. A to je v podstatě jenom horní část ústní komory toho hmyzu, takže něco, co v podstatě o čem nebudeme moc mluvit. A druhá věc, což je hypofarynx, tomu se někdy říká v češtině spodní patro. A je to v podstatě dolní část ústní dutiny toho hmyzu. Ten je důležitý hlavně z toho důvodu, že pod ním vyústňují slinné žlázy. Jo, takže pokud bychom si měli představit ústní ústroj hmyzu, já to tady budu mít snad ještě tady. Tak, po jeho stranách jsou ty končetiny, které nějakým způsobem zpracovávají tu potravu a obklopují tu ústní dutinu hmyzu. A uvnitř ní je právě tenhle ten útvar, který se jmenuje hypofarynx, jo? Tady nevím, jestli vidíte moji myš, ale je to žlutý tečkovaný. Ten je důležitý teda hlavně z toho důvodu, že pod ním nebo v některém případě nad ním vyústňují slinný žlázy, které jako pomáhají hmyzu jako líp trávit nebo v jiných případech slouží třeba jako opora sosáku a tak dále, o tom se ještě budeme bavit. No a poslední, co bych tady měl zmínit, tak je tentorium. Tentorium to je nějaká vnitřní kostra hlavy. V základu to vypadá jako několik takových spojek, které tu hlavu zpevňují, jo, protože často se ty jednotlivé svaly těch jednotlivých ústních končetin upínají na hlavu a pokud by ta hlava nebyla nějakým způsobem vystužena, tak by se taky dobře mohla jako propadnout do sebe a mizák by to nepřežilo. Nebo je někdy potřeba ty svaly těch ústních končetin upnout na nějakou vnitřní strukturu a to se potom právě často upíná na to tentorium. Čili tentorium je nějaká vnitřní kostra hlavy hmyzáků, která teda vzniká jakoby zanořením té jako vnější kutikuly, takže to není tak, že by měl jako hmyz dva typy kostry, jeden ten exoskelet, ten vnější a pak něco jako jinak vzniklého vnitřního, je to v podstatě jenom zahloubení té vnější kutikuly pro zvýšení pevnosti.
A tím jsme, myslím, dořešili takový ty obecné morfologické věci a můžeme se posunout dál. Jestli tady v tuhle chvíli nechápete některé pojmy, nebo si nejste jistí, jestli chápete funkci některých těch jednotlivých končetin, tak dejte vědět a já vám to vysvětlím, protože pak s těmhle pojmama budeme hodně pracovat. Tak vypadá to, že je vše jasný. Můžeme se posunout dál. Jak jsem říkal, tak hlava hmyzu a obecně hlava všech členovců se stává z jako nejrůznějších částí. A tohle je obecně taková záležitost, kterou velice rádi jako zkoumají hmyzí morfologové nebo obecně morfologové a snaží se najít, jaké ty části té hlavy jsou homologické, jo, čili mají stejný původ jako části hlavy jiných členovců. My spatříme mezi členovce, to asi všichni víme, a kromě toho tam patří třeba stonožky, nebo jako obecně stonožkovci, korýši a klepítkatci, což jsou třeba pavouci. A tohle je teda záležitost, která se v podstatě jí podařilo vyřešit, až na některé teda jako výjimky. A vyšlo z ní několik jako zajímavých poznatků. Tak například u toho hmyzu, já jsem to tady takhle dodělal, aby vás to nemátlo, máme ty klasické tři segmenty, tři články poslední hlavy, který mají ty ústní nožky. Co jsem říkal, to jsou mandibuly, maxily, labium. A pardon. Čím teda, co se hlavně řešilo, tak jsou ty přední tři segmenty té hlavy. Čili to je segment, na kterém jsou oči, to tady vidíte, segment, na kterém jsou tykadla a potom třetí segment, který teda u hmyzu v podstatě zaniká a nemá na sobě žádný přívězky, žádný končetiny. Když to porovnáte třeba s korýšema, který jsou tady, tak vidíte, že korýši mají na tom třetím hlavovém segmentu další pár tykadel. Došlo tady k takovému jako nepříjemnému nedorozumění, a to je v latinské terminologii, poněvadž těmhle s těm tykadlům, které jsou v podstatě homologické, že odpovídají tykadlům u hmyzáků, tak těm se u korýšů říká antenuly. A u hmyzáku se jim říká antény. Tomu druhému páru tykadel se u korýšů říká antény, zatímco u hmyzů nejsou. Takže vzniklo tady jako lehké nedopatření toho, že to, co se u hmyzáků nazývá antény, tak jsou ve skutečnosti u korýšů antenuly a to, čemu se říká u korýšů antény, tak ve skutečnosti u hmyzáků není. Proto se uchycují mnohem víc pojmy jako první pár tykadel, no, první pár antén a druhý pár antén. Ale to my naštěstí tady řešit nemusíme, u hmyzáku máme jenom jeden pár a můžeme mu klidně říkat tykadla. Další zajímavá věc, co z toho vyplývá, tak je porovnání s pavouky. Když si vezmete pavouka, tak ten má veškerý ústní ústrojí, se kterým jako zpracovává potravu, loví a tak, v podstatě na, dejme tomu, prvních, no, jako na druhým segmentu hlavy a na třetím segmentu hlavy. Jo? Pak už začínají normálně nohy, pomocí kterých chodí. Takže pokud to srovnáme s hmyzákama, tak to, po čem pavouk chodí, tak tím hmyzáci zpracovávají potravu. A nakonec je tady otázka toho labra, což je teda takový, jak jsem říkal, že přívěšek osvalený, který to hmyzu zas tak moc velkou funkci nemá ve stavbě těch ústních ústrojů, teda posledně uvidíme, že někde jo. A u toho teda stále probíhá debata, jestli to byl další článek hlavy, čili hlava by měla celkově 7, anebo jestli to teda další hlavový článek není, takže jako hlava by měla těch segmentů 6.
ale to nás trápit nemusí. Tohle je to tentorium, to už jsem říkal, a tohle je nějaký ten náčrt zobrazení hmyzí hlavy. Co je na tom hlavně vidět, tak je ten hypofarynx, což je to žlutě vybarvené a černě tečkováno. Je to ta struktura, na kterou se pojí jednak různé svaly a druhá, jak tam v ní vyústují slinné žlázy. A teď už se teda můžeme vrhnout na ty jednotlivé typy ústního ústrojí. Já jsem přemýšlel, jak to uspořádat, a byť jsem měl trošičku tendence uspořádat to podle jako jednotlivých řádů hmyzu, tak jsem to nakonec neudělal, protože jsem si říkal, že by to možná jako neocenili úplně všichni, obzvláště ti, kteří třeba jako tolik hmyzu neholdují a nepředstaví si třeba žádný organismus pod jako pojmem faktura. A rozhodl jsem se to uspořádat teda podobně, jako je to v těch učebnicích. Jo. Nicméně v průběhu bych vám jako rád ukázal, že to členění rozhodně není takhle jednoduché a je to jako spoustu přechodů, na kterých je krásně vidět, jak je ta jako příroda variabilní, a pokud se jí člověk snaží jako zaškatulkovat, tak se mu to nevždycky musí povíct. Nejzákladnější ústroj, který tu máme, tak je ústní ústroj kousací. Kdo ho má? Spousta skupin. Spousta řádů hmyzu. A v podstatě, který ty řády je mají, tak to se nejlíp zjistí tak, že vyškrtnete všechny, který má něco jiného, a ty, co vám zbudou, taková je kousací ústní ústrojí. Jenže zase nastává problém, že některé řády hmyzu mají třeba v larválním stádiu jeden typ, typicky kousací, a potom v dospělosti mají úplně jiný typ. Jo, tohle se to velice běžně nastává třeba u much, nebo u motýlu, že jo, vzpomeňte na housenky, housenky nemají sosách jako motýly. A tak teda jako říct, motýly mají sací ústní ústrojí, to sice pravda je, ale jenom chvíli. Většinu života mají, aspoň ve většině případů mají většinu života jako kousací ústní ústroj. No. Nicméně teda to kousací ústroj je takový jako nejklasičtější a setkat se s ním můžeme opravdu o hodně skupin, byť třeba jenom v části životního cyklu. K čemu jako slouží nebo co s ním ty zvířata žerou, tak jsou to zpravidla nějaká pevná strava, můžou to být jako živočišná, rostlinná i houbová, takže pomocí jako těch typicky tvarovaných kusadel můžete lovit, můžete tím okrouhávat kytky, můžete tím nějakým způsobem třeba požírat spory houbový, můžete tím žrát mrtvoly, můžete se tím jako prodírat v různých fekálích a tak. Takže jako opravdu diverzita těch materiálů, který můžete žrát, je jako nesmírná. Někdy dosahujou ty jednotlivé části, typicky mandibuly, opravdu jako uchvatných rozměrů, jak jsme viděli jednak u těch roháčů, a druhá, jak si tady můžeme vpravo prohlídnout u toho svížníka. Svížníci jsou jako střevlíkovitý brouci, který jako jsou typický právě takovýma obříma krásnýma kusadlama, běhají různě jako po nějakých otevřených stanovištích, loví svoji kořist, což bývají nejrůznější větší členovci, takže třeba i pavouci, větší hmyzáci a někdy dokonce i obratlovci. Tak, důležitou součástí toho kousacího ústního ústrojí, jak už z toho mohl vyplynout, tak jsou právě ty kusadla. Kusadla můžeme, alespoň typicky u těch dravých druhů, dělit na dvě části. Tu horní, která slouží k zachycení kořisti, jo? K tomu, že třeba ten střevlík chytne nějakou svoji kořist. A následně je tady teda část molární, která slouží k rozmělnění té potravy. Jo? Molární, to znáte asi, že my lidi taky máme moláry. Tak stejně tak teda té žvýkací části kusadel se u hmyzáku říká molární část. Jo, tady máte třeba, jak vypadají kusadla zase u nějakých bíložravých brouků, takže tohle je třeba kusadlo mandelinky. Jo, vidíte zase mohutná struktura,
která v tomhle tom případě ukusuje kusy, nějaký kytky. Následně teda drtí a s pomocí těch maxil a lábe a posílá dál do trávicího traktu. Tohle je ústní ústroj střevlíka. Vidíte masivní mandibuly a pod tím tohle jsou maxily. No, když se podíváte pořádně, tak zjistíte, že je tu něco trošku navíc, protože ta maxila má, každá maxila má dvě palpy. Tohle je věc, která je typická pro střevlíky. Jím se totiž část té maxily, jo? Konkrétně část maxily, který se říká gála, tak se jim přeměnila jakoby v další palpus, v další makadlo. Takže když máte takového typického střevlíka, tak má všeho všudy 6 makadel. Jo? 2 na spodní pisku, jak by se slušelo a patřilo, a 4 na maxilách, což je jako víc než většinou bývá. Hele, Šimone, ta vnitřní palpa, tak ta má normálně jako kloubní šlankovaná? Ano, sekundárně. Jo, je to, ale zní to jako, Vojta naráží na to, že jako obecně segmentovanost nějakých částí, které předtím byly segmentovaný, tak jako může být zarážející. Nicméně objevuje se to poměrně často. Jo? Třeba i ta lacíně, tuším, že někdy může mít špičku, která může být vlastně ohybná a je to něco, co teda u toho mizu není až zas tak vzácný. A Šimone, to je tady osvalený, že s tím jako umí aktivně makat? Ano. Jo, jako následně uvidíme, že když máte třeba, já tady ukážu ještě tu původní, tenhle ten obrázek, jo. Tady to není vidět, ale uvnitř té gále jsou taky nějaký svaly, jo, který potom třeba u motýlu mají docela důležitou funkci ve zbalování sosáku, jo. Motýlí sosák má uvnitř sebe svaly, což jako se úplně to jako není intuitivní, ale je to tak. Jo. Takže kromě toho vnějšího osvalení, čili tyhle ty flexory a jako abduktory a adduktory, tak to má i nějaký vlastní svaly. No. A v některých případech to může být právě segmentovaný a pardon, takhle jako je hodně pohyblivý. A vrátíme se teda k těm nejrůznějším způsobem kousacího ústního ústrojí. Teď varuju, že to bude hodně dlouhý a v porovnání s ostatníma ústníma ústrojíma to bude ještě delší. A to proto, že ústní ústroj kousací ze své podstaty může dát vzniknout spoustě typů jiných ústních ústrojů. Jo? Například pokud máte sosák, tak už se z něj blbě dělají zpátky ty mandibuly. Jo? Jako nemáte křísa, který by měl sekundárně kusadla, nebo nemáte prostě ploštici, které by se jako ze sosáků udělali prostě klasický kusadla, to už jako ne. Ale z těch kousacích se naopak jako dá udělat spoustu různých jiných ústních ústrojů, byť třeba jenom do určitý míry, takže ještě nestojí za to, aby jsme je tak klasifikovali. A proto je těch ústních jako modifikací toho kousacího ústního ústrojí hodně. Druhý důvod, že kousací ústní ústrojí mají brouci, že, kterým se hodně venují, zatímco třeba mouchám, který mají takovýto sací, že, tak, teda ne sací, takovýto lízací, tak těm se zase tolik nevěnují. Takže o tom tolik mluvit nebudu, to je jako druhý důvod. Ale obecně u toho kousacího ústního ústrojí je opravdu hodně modifikací. Teď si nějaký z nich projde. Tak první z nich, to není žádná pořádná modifikace, to je dejme tomu jenom protažení hlavy a má to souvislost s jedním typem výživy. A tím typem výživy je šnekožravost. Ty dva brouci vlevo, ty dva černý, tak ten vlevo, to je střevlík z rodu Cichrus, a ten uprostřed, to je mrchožrout, čili jako nepříbuznej brouk, Fosfuga atrata,
A oba dva jsou význačný tím, že žerou šneky. A šneky žerou teda tím způsobem, že šneka najdou, následně mu jako strčí do ústí hlavu, kousnou ho, šnek se zatáhne, oni na něj jako naplivou trávicí enzymy a potom ho teda churáka rozpuštěnýho vysajou. Ten obrázek úplně vpravo, ten střevlík velký, to je jako největší střevlík evropské fauny, to rod Procerus, opravdu velký zvíře a to natolik, že se ho třeba bojí koně, no, takže třeba četl vyprávění, kdy jako v Itálii, kdy si jeli na koních a na cestě se objevil Procerus a kuň se z toho začal plašit a musel jako stejně brouka, aby mohli pokračovat. A to velkou měl nějaký poník. Jo, ale stejně. A je to taky druh, který dokáže jako dost nechutně člověk jako postříkat zapachající tekutinou. Jako žíravou, jak to obvykle mají střevlíci ve zvyku. No a tenhle ten se teda taky živí šnekama, ale jak vidíte, tak tu hlavu zase tak protáhlou nemá. A to proto, že se teda šnekama živí tím způsobem, že je loupé velmi, jako velmi silnýma kusadlama, který tam můžete vidět. Tak. Tady je takový krásný příklad, jak v podstatě několikrát nezávisle na sobě došlo ke změně toho kousacího ústrojí na plus minus sací. Stalo se tak v několika případech, tady máte tři. To je síťokřídlí, takže typicky mravkolev, jo, tady máte. Potom u dytisku, což jsou potápníci, jo, vodní brouci, ty jejich larvy vypadají takhle. No a nakonec u světlušek. Jo. Světlošku vy asi znáte jako takový poletující světýlka, nicméně ty jejich larvičky, které jako nevypadají nějak extra, prostě taková protáhlá černá larva, která umí teda taky svítit, často sploštělá, že vypadá trošičku jako trilobiti, tak ta má právě taky takhle modifikovaný kusadla, aby s nima mohla nasávat. A jak to funguje? Tyhle zvířata si přetvořily nějaké části z ústního ústrojí. Vidíte, že v případě mravkolu je to teda zároveň kusadlo, zároveň teda mandibula a zároveň maxila, kdy v mandibule je udělaný jako žlábek a na něj se přikládá prohloubená maxila, čili jako dohromady dělají takovou trubičku. A skrz tu, jako na mravkolev nebo nějaké jako jiné síťokřídle, třeba zlatoočka, skrz tu na fluše do svojí kořisti jako nějaký trávicí enzymy, tím si tak jako hezky rozpustí na kašičku a následně zpátky těma kusadlama spojenýma s maxilama vysosne. Jo. Podobně to dělají i ty potápníci, no, dytiskus, jo. Akorát tady si můžete všimnout, že to zase vzniklo jinak. To totiž není žlábek v mandibule, na který se přikládá maxila, tady to je opravdu jenom žlábek v mandibule, který je v podstatě uzavřený. Takže to kanálek je, ale jenom mandibule. No a nakonec jsou tu teda světlušky, které to mají taky tak, ale zase nezávisle na sobě udělané. Tenhle ten případ potkáváme ještě docela jako vícera zvířat. Tuším, že se spekulovalo o tom, že to mají i některé sluníčka, cymnusové, jako jejich larvy. Takže zase vidíme, že to jako vzniká spoustakrát nezávisle na sobě. Co je na tom možná ještě zajímavější, tak že tahle adaptace nemusí vždycky sloužit k vysávání potravy. U spousty střevlíků vidíme, že mají různé žlábky na těch kusadlech, které by jako nemohly sloužit k sání hmyzu, teda k sání jako té potravy, protože nejsou uzavřený a je to v podstatě jenom žlábek. A u těch se teda soudí, že slouží v podstatě jenom k odvodu těch trávicích šťáv jako do kořisti, kterou následně natráví a střevlík ji potom sežere úplně normálně. Jo? Čili nějakým tím kanálkem tam inikuje trávicí šťávy, ale už to zpátky tím kanálkem nevysává, už to normálně sežere, si to nacpe do pusy a sní. Tak.
U toho, u těch světlušek, tam je jako taky zvláštní potravní strategie, nevím, jestli už jsem to zmínil, ale ty se taky živí šnekama. Jo? Najdou si šneky, mi se říká, že se dokážou najít podle těch slizových stopy, co necháváš na zemi. Najdou si je, jo, zase kousnou, stříknou do nich, tráví si šťávy, natráví si a pak se hezky vysajou. Potápník, tak ten, jako, jak už název napovídá, tak žije ve vodě. A to má taky určitý omezení, protože pokud jste ve vodě, tak se docela blbě žere, pokud jako plivete ty trávicí enzymy tak nějak do prostředí, protože v té vodě se to i hned naředí a jo, jako těžko byste vyprodukovali tolik, aby jste tam aspoň něco z toho dostali, než se to všechno rozředí s tou okolní vodou. Čili je pro ně velice výhodný nějakým způsobem usměrnit ty své trávicí šťávy a vstříknout je přímo do toho mizáka a pak z něj jako ty šťávy vypít. Jo? Jinak teda potápníci jsou schopni ulovit třeba menší rybky a loví je podobně. No a pak jsou to jako tyhle stvoření, což jsou nikoli teda jejich příbuzný, ale jsou to jako taky larvy brouků, který taky žijou ve vodě a to jsou vodou. Můžu se to prosím? No. Těm potápníkům, no. Dělají to jako larvy nebo i dospělci? Pak já jsem měl tam, že dospělec normálně žere. Je to, jo. Dobře, tak o tomhle se může taky zmínit. Dospělci to nemají, nicméně jako dospělci za stolik žrát jako nepotřebují být tak efektivně žraví, protože dospělci už nerostou. Nicméně dospělci nemají tyhle ty speciální ústní ústroje a má jako poměrně zajímavý uspůsobení trávicího traktu, který s tím nějakým způsobem možná souvisí, byť teda se mi jako nikde nepodařilo najít, jak už jako s tím se otravuju pár jako potápníkářů, tam jsem zvědav, jestli k něčemu nakonec dojdeme. Jo. A to je to, že potápníci v dospělém stádiu nemají tyhle jako čuprový jako injekce, ale mají jinou zajímavou věc a to, že oni vyvrhují nestrávenou kořist. Jo. Že jo, dělají něco jako sovy, mají prostě vývršky, tak potápníci mají taky vývršky. Což v podstatě nikdo jiný nedělá. Jo. A teďka otázka je proč. Jo. Jedna jako možnost je to, že u potápníku nebyla nalezená nějaká pořádná peritrofická membrána, což je, dejme tomu, takový obal, který chrání jako vnitřek střeva. A je jako možný, že ta peritrofická membrána mizí jako s nástupem těchhle z těch injekcí, jo, protože pokud máte tekutou potravu, tak tu peritrofickou membránu moc nepotřebujete. Jo, z toho důvodu taky jako ty saví hmyzáci jako křísy ploštice pravou peritrofickou membránu nemají. Jo, jenže ten dospělec ji následně taky nemá, byť teda tohle se mi právě nepodařilo zjistit, jestli to tak opravdu je. Z toho důvodu, aby si to střevo nepoškodil, tak ty jako kus nestrávený zbytky potravy vyvrhuje. Ale jako je to tak, dospělci mají normální kusadla. A abych to teda jako doplnil, tak larvy některých potápníků taky nemají tyhle ty injekční stříkačky. A u těch se přiznám, že jako nevím, jak to řeší. Může jenom, jak jsi říkal o tom, že někdo stopuje ty šneky pod jejich cestíce, tak to byl kdo? Světlušky, díky. Neskoušel jsem to, ale chtěl bych to vyzkoušet, jestli najdu někdy světlušku. Takže možná letos v létě. Tak a teď jsem teda mluvil o té skupině brouků, které jsou vodomilové a ty teda podobnou vychytávku jako ty potápníci nemají. A musí to řešit nějakým jiným způsobem. Jo, jako to, že pokud by chtěli na svoji kořist naflusat jako trávicí enzymy, tak že se jim jako rozpustí. A ty to teda údajně dělají tak, že ty si tu svoji kořist chytnou a následní vynesou nad hladinu. Jo, jakože ji prostě jenom vykouknou z hlavy, vykouknou z vody. Tam ji teda nějakým způsobem natráví a pak ji sežerou. Jo. Neviděl jsem to, jestli to nedou představit, ale hádám, že proti nějakému tomu nařeďování trávicích šťáv to pomáhá. Jinak dospělosti jsou vodomilové, normálně jako nejsou masožraví.
Existují skupiny brouků, který žijou jako v podzemí, respektive v jeskyních. A v jeskyních obecně jako není ten přísun organických hmoty nějak extra velký. Jo, jako možná máte nějaký jeskyně, ve kterých netopíře jako kále guano, a pak v tom guano je jako spoustu brouků, různých drabčíků, taky různých much a tak dál. Nicméně v nějakých jeskyních ani ty netopíře nejsou. A tam žijou jako pozoruhodný brouci, který mají takovýhle divný ústní ústroj. Jmenují se hadézie. A co vám vyběhne na Google, když zadáte hadézie? Kdysi dávno, když jsem to hledal, tak mi jako první obrázky vyběhlo tohle z toho. A což jako je nějaká, nevím, animovaná postavička, která se jako očividně vzala tohle z toho hezky znějící jméno. Následně mi tam vyběhl jako tenhle ten člověk, což je nějaká jako hráčka CSka, která se taky jmenuje Hadézie. A teprve v poslední době se jako opravdu první výsledek začal ukazovat ten vlastní brouk, jo, jestli ho můžete prohlídnout. Možná byste jako netypli, co to je za zvíře, ale je to mrchožrout. Jo. Není to žádný střevlík, je to mrchožrout. A ten má právě tohle divný ústní ústrojí, jako z toho důvodu, že žije tak, v podstatě filtruje, jako, co tam odkapává nějaká voda a v ní teda buď je nějaký organický detrit, kterým on se živí, anebo jsou v něm nějaký kolonie bakterií, který on filtruje díky těmhle s tím jako dlouhým chlupům a následně žere. Jako významný jeskyní brouk Hadézia vašičiky. Jinak podobnou strategii můžete potkat i jako trošku méně v poetickém prostředí, a to jsou jako naše potoky, protože podobný takovýhle jako smetáčky mají udělaný i larvy našich jepic, aspoň teda některý. Tak, dostáváme se k velice profláklý modifikaci ústního ústrojí, a to je maska. Jo, je to terminus technicus, maska vážek. Larvy vážek se živí dravě, živí se jako často různými bezobratlejma, ale jsou známy i tím, že můžou ulovit prostě malou rybičku, obzvláště nějaký velký šídla. A má jako speciálně upravený spodní pisk, labium, který dokážou tlakem hemolymfy vystřelit dopředu a pomocí přeměněných labiálních palp chytit tu svoji kořist. Jo. Tady vidíte tyhle ty dva, co tam máte, tak to jsou jako právě přeměněný labiální palpy. Jo. Takže s nimi můžou hejbat, ale vidíte, že nejsou segmentové, nebo respektive tady je jako jeden segment a tady je druhý. Ale v zásadě jako působí jako nějaký bodce. Je tam poměrně, jo, takhle to vypadá, když loví nějakou koretru. A některý z toho mají udělaný spíš takový bagr, jo, takže můžou tu zvíře jako úplně takhle zmáčknout a propíchnout ho, ale ho jako nabrat do takového bagru. Tak, teďka bych se zeptal, jsem si všiml, že tady máme jako pana váškaře, tak bych se zeptal, kolik je v Česku druhů vášek? Jestli tam je pan váškař. Protože já si to nepamatuju, se přiznám. Tam pan Waldhauser? Jestli není přítomen, tak to se omlouvám. Není pan Waldhauser, tak to se bude muset podívat, kolik jich je u nás. Jo, vypadá to, že tady to úplně není. Tak se bohužel nepovede. Nicméně, jestli se teda nemýlím, tak je u nás něco okolo 70 druhů vážek. Tak mě teda opravte. Wikipedie uvádí 2,70. Jako není to ten nejlepší zdroj, ale asi bych tomu věřil. Jo, 2,70. Jo, a teď přichází ta vtipná část. Jo, a když se řekne maska, tak si všichni vybaví vášku. Nicméně, existuje skupina brouků, drapčíci, a to konkrétně jeden jediný rod. Jo, je to rod Stenus. Vypadá i v podstatě nezaměnitelně,
poznáte je velice jednoduše. A ty mají konvergentně vzniklý, v podstatě to samý, jako ty vášky. Labium přeměněný na vystřelovací útvar, který vystřelují pomocí natlakování hemolymfy a zatahují ho pomocí těch svalů, co jsou uvnitř. A je to teda útvar, který je velice podobný, nicméně jsou tam některé rozdíly. Vidíte, že jsou tam jako rozšířený tyhle sty. Že tam nejsou jenom jakoby dva ty drápky, kterýma by to chytali, ale jsou tam čtyři. A ty, co jsou nahoře, tak to jsou paraglosy, jo, což je jako jedna část toho spodního pisku, tak musíme řešit. A v čem se taky liší je to, že ta jejich maska funguje na trošku jiném principu. U vážek jsme viděli, že buď to tu svoji kořist zabagrujou, nebo ji nějakým způsobem jako zapíchnou takhle. Zatímco stenusové ty vsadili na trošku jinou taktiku. A to i z důvodu, co vlastně oni žerou. Stenusové totiž loví chvostoskoky. Jo, oni žijou typicky na nějakých vlhkých místech, na písku, otevřený habitaty. A tam loví chvostoskoky. Oni mají na konci toho lábia takové kartáčky. A ty kartáčky mají na svém konci kartáčky. A ty kartáčky na konci kartáčku mají na svém konci další kartáčky. Jsou to tak strašně jemňolinký vlákínka, že dokážou s jakýmkoliv objektem, se kterým přijdou do styku, vytvořit van der Waalsovy síly, van der Waalsovy vazby a následně tu teda kořist přitáhnout k sobě. Jo. Podobným způsobem se třeba gekoni drží na stěnách, nebo pavouci se drží na stěnách, nebo třeba různý pavouci chytají do sítí a tak. Nicméně, jo, jako jak je příroda krásně variabilní, některý ty stenusové si do těchhle z těch svých kartáčků flušou ještě lep. Jo? Takže ty chvostoskoky neloví pomocí těch van der Waalsových sil, ale spíš pomocí toho lepu, jo? Takže si jednoduše přilepějí a následně přitáhnou. A v podstatě vypadá to, že jako každý druh to má trošku jinak, jo? Každý druh tam má toho lepidla míň nebo víc. A je to jako zase prostor pro studium. Tohle se v podstatě studovalo teprve relativně nedávno. A mimochodem je to taky teorie, že je to důvod, proč mají, jeden z důvodů, proč mají chvostoskoci ty šupinky. Jo, protože pokud vlastně on trefí chvostoskoka, který má na sobě šupinky, tak z něj se dře ty šupinky, ale chvostoskok skočí jako neporušený, jenom trošičku odřený a zachrání se. No a teďka největší vtip je v tom, že těhle z těch druhů tohohle z toho rodu stenus, který má všichni tuhle masku, je v Československu přes 80, přes 85. Jo. Takže máte tu broučka relativně neznámýho, který má v podstatě stejný uspůsobení jako ty vášky a je jich dokonce v Česku mnohem víc druhů, má jich v Česku víc druhů, akorát prostě, když se řekne maska, tak si ho nikdo nepředstaví. Jo. Je to strašná spravedlnost, ale je to tak. No pro úplnost, všichni ty stenusové vypadají takhle a nedáš se od sebe skoro poznat, jako musí se to kuchat a je to poměrně nepříjemný, jak už to bývá u drapčíku zvykem. Je to opravdu jeden z jako největších rodů, který opravdu čítá tisíce druhů celosvětově. Tak tolik teda k masce a stenusu. No. Jo, a následně teda jenom ukázka, že mravenci, obzvláště ti zahraniční, mají taky jako strašný jako množství způsobů modifikace těch usadel, které můžou třeba používat tomu, aby jako odskočili od predátora, k tomu, aby chytli kořist, k tomu, aby zahnali nějakého nepřítele. A podobné modifikace mají i jako termiti, který taky jako můžou mít k tomu, aby prostě dokázali jako nějakým způsobem lusknout a prostě roztrhnout toho nepřítele, nebo jako tak, aby si mohli prostě roztrhnout tělo a vychlejstnout na toho svého protivníka jako nechutně jedovatý látky a tak. Jenže to se teda jedná především jako o zahraniční záležitosti. Byť teda tady v Česku máme taky druhy mravenců, který jsou jako v podstatě jenom otrokáři a kvůli tomu nemají už v podstatě funkční kusadla, kterým by dokázali lovit potravu, ale mají jenom kusadla, kterým jsou schopni jako zabíjet ty cizí dělnice.
Možná si vzpomínu, jak se tam ramenec jmenuje. Asi ne. Tak. A teďka teda další modifikace, která souvisí s chvostoskokama. No, zase se to týká, ne zase, ale týká se to střevlíků, jo, u těch je těch modifikací docela dost. A to je takzvaná past, nebo klec, jo. Funguje to tak, že tenhle ten brouček, což je teda brouček rodu Leistus, má v podstatě ze spodu ústního ústrojí, má normálně kusadla, nevypadá to nějak extra zvláštně, ale má tam ze spodu takovou prohloubeninu, kterou má po krajích a trošičku i uvnitř lamovanou opravdu hodně tuhýma štětinama. A má ji po stranách jako takový, dejme tomu, tyčky, které to ohraničují, palpy. Jo, labiální a maxilární. A tohle je totiž klec, kterou on používá k chytání chvostoskoku. Já bych to někdy strašně rád viděl naživo. Takže jestli ho někdy chytím, tak jako zkusím možná je natočit, jak to dělá. Ale teda asi by to mělo fungovat tak, že vidí chvostoskoka, skočí po něm, tím ho dostane do té svojí klece a chvostoskok nemůže uskočit a následně ho teda střevlík sežere. Jo? Je to jako, kdybyste vychytali řízek s hranolkama tím, že byste měli tady jako fousy a přiskočili byste k talíři, takhle se jako přimáčkli a uchytili řízek do svých fousů a následně ho spořádali. A velice podobnou strategii si vyvinul i tenhle ten střevlíček. Mneolorycera pilicornis. Ten tuhle past nemá zas tak ze spoda ústního ústrojí, ale má ji na tykadlech. Jo? Vidíte, že na tykadlech má takový úžasný ostny, který, když takhle sepne, tak ti může uvěznit toho chvostoskoka, aby neuskočil a následně ho sežrat. No a příklad, myslím, že už je to poslední z toho kousacího ústrojí, tak je tahle záležitost. Tohle je takový zase střevlík roztomilá záležitost, dripta dentata, česky se to jmenuje kořenokaz, což jako absolutně nedává smysl, že to nevím, jako, jak to má spolu souviset, kořeny to rozhodně nekazí, protože to je dravý zvíře. A je to teda zvíře, o jehož ekologii se mi nepodařilo nic moc navít. Našel jsem nějakou starou studii anglickou, která se zabývala morfologií jeho ústního ústrojí, který je poměrně bizarní. Vidíte, že má docela dost dlouhý mandibuly protáhlý, poměrně protáhlý maxily, na kterých jsou dokonce jako nějaký trny. A v téhle britské studii jako bylo psáno, že se neví, co žere, ale vzhledem k tomu, že leze po vegetaci a má takhle divný ústní ústroj, tak to pravděpodobně bude něco lítajícího nebo skákacího. Že? A protože já se jako zabývám křísama, tak jsem zastříhal ušima, vydá, že by to žralo křísy, že? Kdo ví, tak jsem se o tom pokusil vypátrat víc a bohužel se mi to teda nepodařilo. A až teprve za pár měsíců jsem úplně konvergentně našel v této úžasný knize, respektive v některém jako z jejich pokračování, entomologie, když tak o tom ještě pohovořím, našel informaci, že příbuzný tohohle z toho druhu, Dripta australis, se dokonce, tuším, že na Havaji používal, nebo chtěl použít jako biologický boj proti jednomu křískovi, proti jednomu ostruhovníkovi, čili křísovi, co tam škodí na cukrový třtině. Čili to opravdu vypadá, že tohle zvíře, ta dripta, je jako střevlík, který leze po vegetaci a chytá tam křísy, což jako je poměrně bizarní představa, protože střevlíci jsou zpravidla pozemní zvířata a křísy jako většinou neloví. Jedno, jak se to jmenuje? Dripta. Stvrdím i. Dripta dentata. Je to, jako není to úplně běžný zvíře, ale na jako některých lokalitách, typicky na vlhkých loukách, je to poměrně častý a přes zimu jako dospělec, podobně jak většina střevlíků, takže pokud jako teďka půjdete třeba na hrnčířské louky, nebo my jsme viděli třeba ještě na Nesitu, tak jako máte šanci ho tam najít. No.
A teď se teda dostáváme už těm dalším ústním ústrojům. Nebojte se, nebude to tak dlouhý. O těch už toho tolik moc jako nebude tolik. A to proto, že jako jednoduše o nich toho tolik nevím a taky jsou u menší části skupin. Tohle z toho, tomu se myslím jako v tom žargonu školským říká lízavě kousací ústní ústroj. Proč? Protože hmyzáci, který to mají, což jsou jako typicky blanokřídlí a teda hlavně typicky včely, hlavně typicky včela medonosná, jo, tak mají zároveň pusadla a zároveň tohle z toho ústní ústroj. Jo. Když se na to podíváte, tak je to poměrně chytře udělaná zážitost. Základem toho je, jsou dohromady spojení hrozně ochmířený, chlupatý glosy, což je jako jedna zase část toho labia. To obklopují labiální palpy a to celé ještě obklopují gáleji, což znamená zase jedna část těch maxil. No a funguje to na tom principu, že tohle to zařízení včela strčí třeba do nějakého květu a jako ten nektar, co tam je, se vzlínáním dostane až do ústní komory. No a zároveň je tam důležitý to, že si ten hmyzák, se ta včela jako zachovává funkční ty mandibuly, což je zrovna u těch blanokřídlech důležitý, protože pomocí kusadel si jako blanokřídlí hrabou nory, pomocí kusadel si blanokřídlí jako loví kořist pro své mláďata, třeba v případě různých kutilek, hrabalek a tak dále. Jo, anebo s nimi jako můžou bojovat proti jako nepřátelům. Čili tady vidíte jako dva v jednom, zároveň si zachovávají tu kousací funkci a zároveň má něco, čím můžou jako líp vyžírat nektar z květů. Ale jak vidíte, tak takhle vyvinutý pořádně je to hlavně u té včely medonosný. Třeba tady u nějakých andren je to jako rozhodně míň vyvinutý, no. A spousta jako skupin blanokřídlek, třeba mravenci, to vůbec nemají, ty mají normálně kousací ústní ústroj. Tak. Teďka sacímu ústní ústroj. Sací ústní ústroj, to je něco, co mají teda převážně motýly. A obecně se to charakterizuje jako něco, s čím se sice saje, ale zároveň se to nikam nebodá. No, jako nemáte motýla, nebo aspoň u nás teda, který by někam jako přiletěl, že ho zapíchnul do toho ten sosák, prostě zapíchnul teda sosák do kytky, nebo já nevím, do mojí nohy a začal jako sát. Z pravidla ten sosák jenom strkají někam na nějakých kalíšků, kde jako sejou nektar. A tady teda zase sluší se podotknout, že to nejsou všichni motýly, jsou to dospělci motýlu, jako housenky, tyhle věci nemají. Housenky mají udělaný kusadla a potom ještě jako speciálně upravený ten zbytek, o čem ještě pohovořím potom. No. Slouží teda k sání tenhle ten sosák, třeba jako nektaru. Je to poměrně jednoduchá struktura. Jo. Uvidíte, že pak dál se budeme bavit o tom takzvaně budavě sacím ústním ústroji a to už je teda jako mnohem složitější záležitost. Tohle to jsou v podstatě dva kusy maxil, které jsou spojené dohromady a mezi nimi vzniká kanál, kterým se opět. To je všechno. Jo? Kusadla jsou zakrnělý, palpy, kromě těch labiálních jsou teda taky zakrnělý, a ty maxilány tam jsou, ale jako nejsou nějak extra důležitý. A je to teda útvar poměrně jednoduchý. Jo? Tady vidíte, že útvar má v sobě nějaký vlastní svaly, který pomáhají tomu, aby se mohl ten sosák srolovat. Na napnutí slouží tady tyhle svaly, které jsou vyznačení v bodě A červeně, nebo červeně, oranžově něco, a v bodě B zase jako ke stočení slouží jedna přirozená elasticita toho sosáku a druhá taky ty oranžové vyznačené svaly. Co je teda zajímavé, což jako nesouvisí zase tak moc s tím strojem, ale že motýly a jako spoustu dalších skupin mizu má chuťový pohárky, nějak jako chuťový sídla jako smyslu chuťovýho na nohách, jo, na tarzech.
A to se zjišťovalo právě tak, že vezmete motýla, ale do pinzety za křídla, abyste ho jako nepoškodili, a potom mu štětečky namočený v cukrový vodě natřete nožičky a on rozvine sosáček. Já jsem to teda zatím neskoušel, ale určitě to chci někdy zkusit, protože to zní krásně. Tak. A tady se teda sluší ještě podotknout, že ne všichni motýly mají takovéhle sosák. Jo, jsou motýly, který v dospělosti třeba už jako nesajou a já nechci říct nějakou blbost, ale myslím, že jsou to jakéž betozubci a ty mají nebo bourovci, teď si nejsem jistý, ale jsou nějaké motýly, které vlastně v dospělosti už nemají ten sosák jako pořádně funkční, mají v podstatě ty části rozdvojený a nějak jako zakrněný. A stejně tak existují motýly, které jsou jako velice prazvláštní. Jsou to bazální motýly, to znamená, že jsou jako prastaří motýly, které se oddělili od těch motýlů jako docela hnedka na začátku. A to jsou takzvaný mikropterygidi. Je to čeleť a potom ještě jako jedna čeleť, ale hlavně teda ty mikropterygidi. Jsou to takový malinký motýlci, jako metalicky zbarvený, který často se dávají v třeba žlutých květech na jaře, v pryskyřínkách typicky, myslím, že podle toho se nějak jmenují česky. A ty mají pořád zachovaný kusadla, což jako je na motýla divný, a zároveň nemají nějak extra vyvinutý sosák. Ale i u nich se teda v podstatě konvergentně k motýlům začíná vytvářet něco, co už se tomu sosáku jako podobá. Vidíte to právě tady na tom obrázku, jako to vlevo to je klasický mikropterygid, respektive jeho maxila. To znamená dlouhá palpa, jo, to není nic divného, ale vidíte, že žádný sosák tam v podstatě vytvořený není. Jo. Zatímco tady u té trojky už v podstatě jako nějaký sosák vytvořený, já to u to by teda měli mít nějaký zahraniční zástupci těch mikropterygidů. No a nakonec teda jsem si jako neodpustil jako divnost nakonec, a to jsou teda majky. Jo? Existují majky, bohužel teda ne u nás, jo, ale nejbližší jsou někde na Kavkaze a popřípadně někde v Brazílii, který si v podstatě vyvinuli taky sací ústní ústroj. Jo? Je to strašná obskurita. Co je na tom ještě obskurnějšího je, že si ho vyvinuli dvakrát nebo možná i víckrát nezávisle na sobě. Jednou, to je na tom případu vlevo, se jim strašně protáhly gáleji, no, a jsou ochlupený. A ty oni strkají do květu a jako získávají tím tu potravu. Zatímco ten případ vpravo, tak to jsou protažený, tuším, že jsou to protažený palpy labiální, jo. Čili protažený labiální palpy, které jsou jako uspořádány do takovýhleho normálně jako zaživa, by to mělo být spojený, do takovýhleho sosáku, který oni jako strčejí do nějakého květu a sajou tam s ním ten nektar. A to jsou prostě brouci. Takže jedna takováhle obskurita, kterou teda bohužel u nás nepotkáme. No. A dostáváme se jako k dalšímu velice zajímavému s ním ústrojí, a to je to, čemu se tuším říká... Mohu se akorát zeptat k tomu sacímu ústrojí. Jak někteří motýly, kteří ho mají velmi dlouhý, jak ho dokážou v květu rozvinout? Oni ho rozvinou předtím, než tam do toho květu vletí. A ukázal bych to třeba, když se podíváte na... Vidíte, že ten motýl, než vletí do toho květu, tak ho rozvine a jako napřímeného už ho potom strčí do toho květu. Děkuji. Tohle je teda ústní ústroj, který je typický hlavně pro dvoukřídlí a zase, jo, když o tom mluvíme, tak máme na mysli dospělý dvoukřídlí, takže klasicky si představte mouchu. A zase to nejsou všichni dvoukřídlí, jo? Nejsou to jako všichni dospělí dvoukřídlí, takže třeba komár takovouhle záležitost nemá. Jo? Je to typické, je to, co vidíte vpravo v tom obrázku, a je to velice jako vyvinutý labium, čili spodní pysk, který je ze spoda krytý labrem,
A mezi to je ještě mezeřený hypofarynx. Takže takový ty klasické části ústního ústrojí, se kterými jsme se docud setkávali, že to jako hlavně tvořej, což znamená maxily a mandibuly, tak potom u těch pokročilejších, u takových těch skupin much, jako typická moucha nebo masařka, tak maxily a mandibuly zanikají. Jsou tam už jenom jako nějaký maličký rudimenty. A vzniká tam právě takovýhle jako zvláštní útvar, který je na konci zakončený ještě jako obrovsky rozšířenýma labiálníma palpama, který mají v sobě takový jako vypružení, kterou se říká pseudotrache, protože to vypadá jak trache, ale teda není to nějak jako, mělo by to být nějak napojený na tracheální oběh. A tím oni jsou schopni jako nasávat různý tekutiny, které jsou na povrchu, jo, takže může to být nějaká medovice, nebo to můžou být nějaký jako splašky zahnívajících, jo, hnící maso, hnící fekálie a tak dále a tak podobně. Jenže některým jako mouchám se jako nelíbí žít tímhle s tím způsobem života a tak se teda rozhodli, že opustí tenhle ten jako způsob výživy a zkusí to jinak. A tady jako vidíme, jak jsou ty mouchy úžasný, teda aspoň v něčem jsou jako hezký, že se jim podařilo si z toho útvaru vlastně vrátit, nebo ne úplně vrátit, ale předělat si to na něco jiného. Což jsem říkal, že třeba u sosáků jako ploštice křísu moc nejde, jo? Tam prostě jedno sosák, nevždy sosák, tak tady u těchhle z těch to jde. Jo? Oni totiž, aby mohli sát, konkrétně, aby tak mohli sát různý jako bodalky, nebo třeba mouchy cece, tak si protáhli celý to labium, hlavně tu spodní část, která jako je pevnější, a zakrnili jim ty labiální palpy. Jo, a stejně tak si protáhli a zašpičatili i to labrum a i ten hypofarynx. Takže si v podstatě z protaženého lízavého ústního ústrojí udělali bodavě samé, jo, což je něco docela nevídáno, neslýcháno. Já teď to nemám, špra. A co je ještě jako víc nevídáno, neslýcháno, tak některý mouchy, konkrétně teda z čeledi do Lichopodidae, tak prají, a tohle co jsem teda neviděl, ani fotky se mi nepodařilo najít, ale údajně oni si ty labiální palpy, což je to, co jako u much slouží k tomu, aby to prostě vyluxovalo, vyhoubovalo, tak si je přeměnili na něco, co je podobný kusadlu. Oni si v podstatě udělali v uvozovkách sekundární kusadla, jo, a to protože oni jsou draví. Takže oni mají jako ty klasický, no ne úplně klasický, ale do určitý měr klasický ústní ústrojí, jako mají mouchy, akorát na konci ty jejich labiální palpy jsou přeměněny v takový chytací orgány, kterýma jako dokážou si tu svoji kořist čapnout a někam si ji přenést. Tyhle z toho má to pak, u much se jako vyskytuje ještě spoustu dalších ústních ústrojí, ale o těch popovídáme až potom. A do tohohle z toho bych jako zařadil i chrostíky, což je jako skupina hmyzu, o který se říká, že mývá jako zakrnělý ústní ústroj, ale není to tak jako úplně pravda. Oni ho mají velice redukovaný. Jo? Oni mají redukovaný mandibuly a mají vlastně srostlej spodní pisk s maxilama, labium s maxilama a mají v podstatě jenom takovou plošku, který se říká haustelum a na to mají takhle ze zhora připláclý labrum. Jo? A mají tam teda takovou dírku, kterou můžou sát, jako já nevím, zase nektar z květů, nějaký tekutiny a tak. Jo? Není to nic moc, ale ty dospělí chrostíci to jako zas tak potřebují. Oni tolik nežerou. Dostáváme se k něčemu, co je u hmyzu, řekl bych, druhý nejrozšířenější ústní ústroj. A nejrozšířenější bylo to kousací, to jsme měli vlastně u brouků, to jsme měli, já nevím, u rovnokřídlech, u škvorů, jo, řekněte si, v podstatě cokoliv. To druhý nejrozšířenější, tak by bylo bodavě sací ústní ústroj. Velice typický je pro skupinu hmyzu, která se jmenuje Hemiptera, jo, a druhák pro jako některý ty dvoukřídlí asi vám jako velice dobře známý komáři.
co se týče těch ploštic, tak doufejme, že vám jako neznáme ploštice. A nebo možná znáte třeba různý zákeřnice a tak dál. Tohle z toho ústní ústrojí slouží k nasávání jako nejrůznějších šťáv. Typicky jsou to šťávy rostlinný a nebo živočišný. Byť teda tyhle ty zvířata mohou jako žrát i nějaký houby, třeba hyfy nasávat, nebo dokonce i spory jako skrz ten sosák přijímat. A tak. O tomhle se teda zmíní asi trošičku víc, protože se jako jimi docela zabývá. Viděli jsme u těch motýlů, jo? Tam se jednalo o docela jednoduchou záležitost. No, tam jsme měli maxilu, která byla přeměněná tím způsobem, že tam byly dvě gále dané k sobě, mezi nimi vznikl kanálek a tím prostě motýl nasál nektar a nic víc extra neřešil. Tady je to trošičku jiný, protože vy se nejdřív potřebujete nějak do té tkáně dostat. Jo. Potřebujete tu tkáň propenetrovat, následně ji nějakým způsobem natrávit, byť teda ne vždycky, a následně teda ten její obsah nasát. Tady máte příklad, jak to vypadá u ploštic. Jo. Vidíte, že jsou tam dvě maxily, které jsou dané k sobě, tvoří dva kanálky, jeden, který je pro sliny, druhý, který je pro tu potravu, jo, kterou potom nase. A okolo toho jsou mandibuly, který bývají často jako v podobě takových plátků, který jsou ovšem na konci uzubený a slouží právě k tomu, aby se to zvíře mohlo propilovat skrz tu jako rostlinou nebo živočišnou pokožku. No a celý to je ještě uložený v lábiu, který je takhle jako udělaný jako taková kolíbka. A tady na tom obrázku vlevo zase vidíte, že to lábium opravdu slouží jenom jako ochrana, že při tom sání se jako na tom sání se nepodílí a když takhle ploštice zapíchne, já nevím, sosák do kytky, tak to lábium se takhle jako skrabatí a zůstane venku. Tak. Spolu s ploštícemi patří teda do těch skupiny ještě několik dalších skupin. To by se dalo povídat hodně dlouho. Jedni z nich jsou třeba křísy. Jo? Takhle křísa vidíte tady krásně na obrázku vpravo. A co jsem tady na tomhle obrázku chtěl ukázat, tak je, jak fungují svaly v tom sosáku. Důležité je, že jakoby uvnitř toho lábia nejsou žádný svaly, které by pohybovaly tím sosákem. Čili to, jak se ten sosák pohybuje, tak to se všechno udává už přímo v té hlavě. Jo? Vidíte, že tam jako končí ty stylety, jo? Říká se tomu stylety, tím jednotlivým částem toho sosáku. A vidíte, že jsou na ně upnutý svaly, které dokážou jako zatahovat hloubš nebo naopak vytahovat vejš. Jo? A z toho plyne další věc, a to, že pokud vy máte ten sosák, tak ty jeho části se můžou posouvat nestejnoměrně. Jo? Čili pokud vy pohnete víc levou mandibulou, jo, tak se ten sosák takhle zatočí, jo, protože ta mandibula má tendenci jakoby směřovat, levá mandibula má tendenci směřovat doprava a pravá doleva. A tím, jak se ten sosák zatočí, tak ty zvířata můžou tím sosákem i zatáčet. Jo? Což je poměrně důležitý, protože třeba většinu lidí to nenapadne. Jako to zvíře, který saje, tak může tím sosákem uvnitř té tkáně normálně jako jezdit. Jo. A rádi to dělají, takže třeba křísy nebo mšice, ploštice, tak pokud se jako rozhodnou, že budou sát na nějaký cévy rostlinný, tak oni si jich ní prostě tím sosákem dojedou. Jo. Některý třeba rádi penetrují extracelulárně, takže napíchnou ten sosák mimo buňka, prostě takhle jako podél těch buněk bez toho, aniž by nějakou buňku parenchym propíchli, dojedou až k té cévici s tím fluémem. Tak a tak je to jako ještě důležitý k tomu, že ten sosák jde vytáhnout jenom do určitý míry. A pokud vy ho chcete vytáhnout víc, tak se na to musíte zařídit nějaký další jako vychytávky, s čím se setkáme za chviličku. A potom bych tady jako obskuritu chtěl ukázat případ třásněnek, což jsou příbuzný hemipter.
někdy jsou do nich dokonce řazený. Jako velice zvláštní skupina, různě maličký a stomiloučký, dravý, bíložravý, houbožravý, představte si, co chcete, jich u nás poměrně dost druhů. A ty mají právě jako velice zvláštní ústní ústroj. Oni mají udělaný sosák, který je z velké části z labra, což je poměrně nezvyklá věc. Jo, všimněte si, že na tom obrázku vedle tady labrum nehrálo žádnou roli. Byť teda labrum ještě bude hrát roli, když se budeme bavit o sosáku těch nejrůznějších dvou křídlej. Když značnou část tedy hraje labrum a velikou část taky hraje labium. Jo. A gro tohohle z toho všeho jsou v podstatě dva maxilární stylety, který dělají následně jako tu trubku, skrz kterou třásněnky tu svoji potravu vysávají. A co je tam jako na tom tak neobvyklýho, tak je jedna mandibula, která tam zůstává a netvoří přímo ten sosák. Je to jenom jedna mandibula, jo? Ta druhá zakrňuje. A myslí se, že slouží k tomu, že pokud třásněnka napíchne nějakou rostlinnou buňku a chce ji nějakým způsobem vysát, tak aby se vyrovnal podtlak v té buňce, tak do ní tou mandibulou udělá díru, jo, a následně vysaje teda obsah té buňky. Jo. Je to poměrně dobře představitelný. Když byste chtěli pít brčkem ze skleničky, která by byla jako zavřená jinak, tak se vám to nebude moc dařit a budete chtít jako velkou jako svalovou činnost pusy. Zatímco pokud jako pijete brčkem ze skleničky, která je otevřená, do které se může normálně dostat vzduch, který nahradí tu tekutinu, kterou vy vysajete, tak to jako není vůbec problém. Z toho důvodu pak třeba i některý kříci, který sajou přímo na těch buňkách, tak nemají jako vyvinutou slinou rouru, aby tím jako nezamezili přístupu vzduchu do té buňky. A tak, byť teda o tomhle jsem se ještě tak moc neví. A co se týče teda zažívání třísů, u toho bych se možná na chviličku rád zastavil, protože je taková pohádka, kterou si myslím, že jako stojí za to, aby lidi znali. Křísy se můžou živit v podstatě třema s typama rostlinných šťáv. Jo. Můžou sát buď to přímo na těch rostlinných buňkách, na buňkách toho parenchymu, to dělají pidikřísy, který jsou maličký, nebo můžou sát na floému, což je ta část rostliny v uvozovkách jako krve, rostlinných šťáv, která jako obsahuje spoustu cukru a těch cukrů je tam jako opravdu hodně, že by to mohlo být až jako nehezký pro ostatní hemizáky. A následně se může ještě živit xylémem, což je ta složka rostlinných šťáv, která je dost chudá na cokoliv, obsahuje hlavně vodu a nějaký minerály, byť sem tam nějaká ta jako organická záležitost tam je. A k tomu jsou tyhle tři ekologické skupiny uspůsobené. Ty, co sajou na parenchymu, jsou zprávě na maličký křísy, které jako po sobě zanechávají takové bílé tečky, potom jak jsou tam jako vzduchem naplněny vysáté buňky. A ty jsou vybaveny jako strašným množstvím proteáz, které můžou tu buňku natrávit a následně vysát. Na druhou stranu nemají žádný symbionty, pomocí kterých by jako zpracovávali ty cukry, protože přímo v buňce kytky za stolik cukru není, na rozdíl od toho flému. Jo. A nepotřebují tudíž jako žádný symbionty bakteriální, který by se jim postarali o ten přebytek cukru. Ty, co se mám na floému, se zase musí vyrovnat s tím, že musí nejdřív najít tu sítkovici, do kterých zapíchnou sosák. A z toho důvodu mají taky dobře vyvinutý slinný pouzdro, jo, což je nebo slinnou pochvu. To jsou v podstatě sliny, které oni naflusají před svůj sosák a následně tam ten sosák zarazí, takže si jako okolo toho svého sosáčku udělají takovou pěknou jako rouru, která ten sosák upevňuje a případně slouží ještě jako nějaká obrana proti rostlinným jako protilátkám, proti nějakým jako rostlinným způsobům, jak toho křísa vystrnadit, ale to se tuším přesně neví, jako k čemu všemu je ta slinná pochva. Ale pravděpodobně teda ke stabilizaci toho sosáku. A
Kromě toho se taky potýkají s tím, že mají jako spoustu cukru, který vylučují pomocí tzv. Filtrační komory. Stačí si to představit jako střevo, který je ohlý tak, že v podstatě cukry hnedka od začátku přeskočí takovou tu největší část střeva, který se tráví, a jdou rovnou ven jako ze zadku pryč. Takže většina těch cukrů projde jako nějak jako nenatrávená, nebude zbytečně osmoticky zatěžovat to jako střevo, ten mezenteron, ve kterém se tráví. A tudíž tyhle si křísy mají taky sladký výkaly, na který pak rádi chodí mravenci. O tohle je líp známý například domšicu, kterých to funguje docela dost podobně. A ještě ke všemu mají navíc symbionty, který se jim starají o jako výrobu nějakých látek, který nejsou schopný dostat z toho flému. No a poslední skupina, to jsou teda křísy, který se u naxilému, čili to je taková ta vodička, jo. A z toho důvodu, protože tam není moc organických sloučenin, tak to musí vysát strašně moc. Takže za den vysajou tisíce násobek svojí váhy. A taky, aby nezatěžoval jako zbytečně mezenteron jako vodou a tak, tak to rovnou propouští ven. A z toho důvodu často oni moc střelou vodu, mají jako hodně vodnatý výkaly a občas si do těch vodnatých výkalů dají trošičku v úvozovkách jako mejdlíčka a nafoukají do toho vodu. Takže si z toho udělají takový domeček jako ze svých fekálí nafoukaných vzduchem. A taky mají symbionty, které jim pomáhají jako vytvářet nějaké látky, kterým se jim z toho xylému nedostává. Vzhledem k tomu, že xylém je vedený v rostlině pod tlakem, tak musí vyvinout taky nějakou sílu pro to, aby ten xylém nasáli. A z toho důvodu oni mají hrozně jako silný čelo, ve kterém mají uchycený svaly, který jako pohání velice silnou pumpu, kdy jako opravdu velkou silou dokážou vysosnout ten xylém. No a potom ještě něco o jedné skupině, která je příbuzná hemipterám, to jsou pisivky. Jo, pisivky asi znáte, běhá vám to podobně, takový strašně maličký, živí se to třeba různé houbama nebo nějakým jako rozkládajícím se materiálem, třeba rostlinným. V přírodě často jako žerou buď to houby, nebo jako nějaké jako rostlinné zbytky. A žerou třeba i houby, které jako vyrůstají právě na těch sladkých výkalech myšice a křísku. No nicméně jedna jako skupina pisivek se rozhodla, že bude žít parazitickým životem a vytvořila si taky v podstatě konvergentně sací ústrojí, bodavě sací ústrojí. Tak. Pisivky samé o sobě mají normální mandibuly, akorát mají jako speciálně upravený maxily, udělaný do takových tyček, kterýma oni oškrabávají jako tu svoji potravu a to následně žerou. A u vší, jo, teďka vši je teda ta skupina pisivek, která se rozhodla žít paraziticky, tak se tyhle stylety, teda tak se tyhle stylacíny přeměnily ve stylety, které jsou do sebe tak jako zakroucený a slouží právě k jako nasávání na těch svých hostitelích, co jsou typicky nějaký savci. Jo, taková ještě jedna zajímavá věc, že na konci toho svého rypáčku mají takový zoubky, kterýma oni si jako přiložejí k tomu svým hostiteli a takhle jako zaháknou, takže veš je zahákla, může tam strčit ten vlastní sosák a začít se jako živit. No a je tam ještě jedna zvláštní skupina, která je příbuzná těm vším, a to jsou všiváci, Rhynchopterina, o těch se určitě dozvíte o tom vajíčce, protože jsou jako velice zajímaví tím, že oni mají pořád mandibuly, ale ty mandibuly pracují obráceně, jo? Čili jak jsme viděli, tak klasicky mandibuly pracují tak, že takhle něco zcvaknou, zatímco tyhle ty mandibuly pracují tak, že jako se odtahují od sebe. Jo? A to je teda z toho důvodu, že oni parazitují na slonech a oni potřebují tu jejich kůži jako pořádně rozhrnout, než tam můžou zabodnout ten sosáček. A do nedávné doby byli ještě u nás v zoo pražský, jako byli jsme známí tím, že jsme dodávali veškerým šenkýřům všiváky a myslím, že teďka už to není. Tak a teďka se teda podíváme na jednu jako velice obskurní modifikaci toho bodavěsavého ústrojí, a to u ploštic, který se jmenuje podkornice. Jo? Tady vidíte, jak vypadá podkornice. Velice placatý zvíře, kdyby se na ně podívali ze strany, tak to je
fakt jak list papíru, že je to překvapivě pod kůrou a má to jako velice zvláštně udělaný ústní ústroj. A to totiž tak, že ten bodec, ten stylet, je umístěn do takového, dejme tomu nosu, jo? Když se podíváte tady, tak víte tykadla a mezi nimi takový nos, tak to je v podstatě pouzdro na ten stočený sosák. A oni ho mají stočený docela zvláštním způsobem, který jim umožňuje to, aby na jedné straně ten sosák táhli, což jim ty svaly umožňují, a na druhé straně bude ten sosák vylejzat ven. No. Pokud by měli ten sosák srolovaný v podstatě do jednoduché ruličky, tak když budou tázat jeden konec, tak to jako budou utahovat, ale nějak jako se jim ten druhý konec ven nevysune. Ale oni to mají udělané tak chytře, že ta smyčka jde na jednu stranu, pak se uprostřed zastaví a vrací se zpátky. A v důsledku toho, pokud já budu tahat za jeden konec, tak se ta smyčka, která je tam uprostřed, začne jako posouvat, ale tím, jak se bude posouvat, tak na jedné straně bude tlačit ten druhý konec sosáku ven. Jo? No, dá se to trošku hůř představit, ale věřte mi, když si to vyzkoušíte doma, třeba já nevím, na, nemůže to být provázek, něco trošku víc jako pevného, ale třeba struna od strunovky, jo, že si ji zavřete třeba do petrisky, srolujete správně, tak pak uvidíte na vlastní oči, že opravdu tím, že taháte za jeden konec, tak ten druhý vysouváte. A k tomuhle se mi teda podařilo natočit úplně boží video. Já vám ho nasdílím. A to je podkornice, která sosá tím svým sosákem a konkrétně která kým jako vysává nějaký kapičky vody, co byly zrovna na skle. Jo. Vidíte video teďka? Měli byste vidět video? Vidíme. Jo. A teď si se můžete podívat na ten roztomlej sosáček. Jo. Vidíte, že ten sosáček se jako sune tak jako různě na šikmo doleva doprava a to je právě z důvodu toho, jak ta jako podkornice vysává nejdřív jednu mandibulu, druhou mandibulu, zase tu druhou, takhle se jako točí. A co je zajímavé, že ten sosák je fakt strašně dlouhý, může být jako delší než sama ta podkornice a tím ona právě jako lozí po povrchu toho dřeva a když najde nějakou houbu, jo, ona se živí vysáváním houbových hyb, když najde nějakou houbu, tak tam prostě se jako doplazí tím sosákem, napíchne jí a vysaje jí. Byť teda některé podkornice se můžou živit jako na tom floému, tak tohle je jejich hlavní způsob potravy. Jo, že takhle najdou houbu a vysajou. Tak a tady vidíte ještě, jak jako jde zpátky. Je to připomíná takový ten nos z té pohádky, jak tam princezně narost jako nos až někam jako za hranice Rakouska-Uherska. A pak se vracel zpátky. Tak tady je to podobné. Zase zatahuje a pak ho teda přendá někam jinam a bude hledat houby jinde. A tak. Aha. Vy ještě pořád vidíte video, ale když udělám tohle, tak byste měli vidět zase prezentaci. Tak tolik teda k podkornicím. A teďka se vrhneme na sosáky těch dvou křídlech. Těch je zase strašně moc druhů. A liší se v podstatě jako co čeleť, to trošičku jiný způsob sání. Projdeme nějaké jako ty nejzákladnější, takový ten nejdůležitější asi co, tak jsou, jak to má jako komáři. Vidíte, co je společný s těma ploštěcema? Velice vyvinutý lábium, který slouží jako nějaká pochva pro to všechno. Stylety jsou udělaný z maxil a z mandibul, to je pořád klasika, ale co je tam navíc? Tak velice jako velkou část toho sosáku a dokonce stylet zabírá labrum. To jsme u sosáku ploštic vůbec neměli, ono tam je jako ze začátku, ale pak jako dál se toho sosáku neúčastní, ale tady je v podstatě celou dobu. A co je tam ještě jedna věc navíc, tak to je hypofarynx. To je ta věc, která dělá sliny. U ploštic a u křísu jsme viděli, že není ten hypofarynx, jo. Ale je tam něco, čemu se teda tady říká salivary tube, čili nějaká jako trubička pro ty sliny.
A protože ploštice a křísy a obecně ty polokřídlí nemají teda ten hypofarynx vyvedený až do konce sosáku, tak ho mají nastavený tak jako hrozně šikovně a chytře, že ho mají udělaný do špičky a ta špička toho hypofarynxu vyústňuje přesně jako tam, kde se spojují ty dvě maxily, aby udělali ten slinej kanál, jo, čili je to tam jako napojený, jako taková špička, která směřuje do toho slinného kanálku. Jenže to teda komáři řešit nemusí, ty mají ten hypofarynx protáhli v podstatě až do konce sosáku. Jo, stejně tak jsme to viděli u těch much, u těch budalek a stejně tak to vidíme u dalších. Jo. Tady vidíte diverzitu různých sosáků, jo, u těch much. Vpravo vidíte sosák pestřenky, tam už to hodně připomíná takový to klasický muší. Tady vidíte ohovada nebo roubce a tak, a epididy. Kdybych vám ukázal ještě, já už to podám, škoda. Jo, pak bych vám mohl ukázat třeba ještě simulidi mají různý muchničky, ti plíce mají trošičku jiný, ale všichni to mají v podstatě udělání tak, že se jako na tom hodně podílí labrum, který to kryje ze zhora, potom je tam ten hypofarynx, jo, tady vidíte tady, a pak jsou k tomu nějakým způsobem dodaný ty stylety, který teda ale už v těch případech nejsou z mandibul, protože mandibule jako postupně, jak jde ta filogeneze much, tak zakrňujou. No a bohužel to tu nemám, ale larvy much, tam jako je, to je taky příklad sám za sebe, co se týče nějakým způsobem těch ústních ústrojů. A to z toho důvodu, že jako larvy much mají klasicky mandibuly, maxila labium, a v průběhu vlastně filogeneze jim ztrácí maxily, ztrácí se mandibuly, vlastně ztrácí maxily, a celá ta hlava se jim jakoby zasunuje do zbytku těla, no? Takže jako když člověk takhle zasune hlavu mezi ramena, tak larvy much to dotáhly ještě dál, zasunuje se vlastně hlavu v podstatě do celého svého těla. A vtipný na tom je, že tím, jak ponořili tu hlavu úplně, jo, tak některým jako došlo, že to není zase tak super, že nějaký ty mandibuly by se hodily, a tak si v podstatě jako sekundárně vytvořili na tom kusu té hlavy, tak si vytvořil vlastně něco jako mandibuly, kterým zase můžou jako škrábat nějaký rostlinný bordely nebo naopak tím něco jako napíchávat a potom žrát. Stejně tak si vlastně utvořili sekundární tentorium, o čem jsem mluvil, což jsou vlastně stlustlý stěny jako toho zanoření té hlavy, ale to je asi nějaký komplexnější vyprávění. Tak, no a poslední takhle, kdo jako profláklý a má nějaké to sací ústrojí, tak jsou tyhle ty blechy. Jo, blechy příbuzné jednak sapicím, ale také jako mouchám. Vidíte, že mají ten sosák dělaný zase tam. Je tam zase labrum, nebo respektive epifarynx. To je jako epifarynx, vlastně spodní část labra se taky někdy bere. Je tam zastoupená maxila, není tam mandibula a zase se na tom hodně podílí to labium, čili tolik blechy. No a pak jsou ještě další skupiny hmyzu, které mají něco tak jako na půl mezi, kdo ví, kam to zařadit. Jedna z nich jsou třeba protury, hmyzenky, jo, který mají taky takový bodavisací, mají do styletů udělaný mandibuly, do styletů udělaný maxily, který má vlastně takhle pákovitě stlačený a jako když je chtějí vystřelit, tak se takhle dopředu pošlou. Srpice mají taky zvláštní ústní ústroj, který jo, srpice mají typicky takhle protáhlej ten čumák. Na jehož konci teda spočívá pohyblivý labrum, tedy jako zašpičatělý, stejně tak pohyblivý mandibuly, kterými jako oni se dostanou do nějakého jako těla mizáka, jo, třeba oni typicky buď to žerou mrtvolky, anebo jako i občas něco uloví. Takže do toho prostě zabodnou ten svůj čumák, pořádně to jako nablejou a následně to vysajou něčím, co jako je trošičku sací, není, jo, mohlo by se to brát jako bodavě savý, ale spíš to jako vzlíná, jsou to taky takový ochlupený maxily, podobně trošičku jako u těch včel. Některé srpice, jako třeba bytakové, tak jsou draví vyloženě a ty mají opravdu ty konce
těch jednak toho labra a druhak, jako myslím, části maxila mandibul zašpičetělý. Takže opravdu dokážu jako tu svůj kořist prostě propíchnout a následně do ní naplejt. A jako, kromě toho jsou tu takový ty různý přechody u brouků, že, jak jsem říkal. A jako třeba u chvostoskoků jsou různý přechody, kdy máte jako chvostoskoky, který nějakým způsobem dokážou napíchnout jako jiný chvostoskočí vajíčka, nějaké vysát nebo napíchnout jiný chvostoskoky a sežrat je. Ale tam teda nevím, jak přesně ty ústní ústroje vypadá, jak moc to je samý a jak moc ne. Jo. Čili máte tady zase krásný spektrum, kdy v podstatě na různých místech se od těch kousacích ústrojů odvětví něco, čemu by se jako dalo říkat sací nebo nedalo. Jo, to záleží v podstatě na každém. A několikrát nezávisle na sobě vznikají tyhle ty kategorie typu sací, lízací, lízavě savý, bodavě savý a tak dál. Čili to takový klasický rozdělení se určitě hodí, nicméně potřeba mít jako pořád na mysli, že se snaží nějakým jednoduchým způsobem vysvětlit velikou diverzitu, což ne vždycky musí vést ke správným závěrům. Tak a teďka bych měl už jenom velice, velice kratičce, k čemu dalšímu můžou ty ústní ústroje sloužit. Typicky třeba jako při bojích o družku, že roháči, jak se jako přetlačují pomocí těch obrovských usadel. Nebo po případě, to je teda u pavouku a u jako klepítek, ale dejme tomu, tak tam se třeba pomocí těch klepítek samec chytne samičku, aby ho jako přitom nesežrala, třeba jako u včelisnatek. Nebo můžou ty ústní ústroje sloužit k stridulaci, kdy klešťanky maličký mají na sosáku takový rejšky, pár stridens a tím oni se jako o to takhle hrabají těma nožičkama a tím způsobem stridulujou. Jo, podobně třeba plachetnatky, zase pavouci stridulujou jako palpamovo chelicery. A nebo, jak už jsem říkal, to může sloužit k různému jako kopání, dělání si děr, dělání si nor, v čem zase excelují blanokřídly, typické hrabalky, které jako loví pavouky, dávají se do nor, který si vykopali a na to následně kladou svoje vajíčka, jo, kde se, což se vylízne larvička, žere pavouka. Já mám ještě dotaz. Korány ty vržou jak? Koránové ty mají taky sosa a ty mají jakoby ze spoda na sternu i plektrum a o to teda vržou sosákem. Takže to vlastně taky to. Co to jsou? A jinak pro ostatní koránus je jeden rod ploštic, zákeřnic, jsou jako draví ploštici, který teda v nebezpečí vržou sosákem o vlastně takovou jako valchu, takový žebírka, který mají na sternu, který mají jako ze spoda tělíčka. A podobně to teda dělá i ještě jedna zákeřnice, která se jmenuje Fimata, česky hranatka. A ta dokonce teda tím, jak vrže, tak napodobuje jako zvuky jiných mizáků a tím, jak sobě láká dokonce. Takže tam jako to má taky ještě spoustu různých využití. A nebo jo, když už se bavíme o nějaký typu potomstvo, tak ústní ústroj může sloužit i k přípravě nějakého příbytku přímo uvnitř třeba plodu, jo, takže nosatce typicky, že si vykousávají dírky do těch oříšků, kam následně nakladou vajíčko a proto mají taky ten dlouhý nos. K tomu jim taky slouží ten dlouhý nos. A v neposlední řadě ústní ústroje se taky podílejí na snování u spousty druhů. U některých druhů, některých mizů máme snování umístěné na nohách, což jako je vzácný. U některých mizáků máme snování umístěné na zadečku, jo, z malpigických žláz, to jsou třeba typicky nějaký mravkolovy. Ale u většiny mizáků jsou jakoby ty snovací žlázy přeměněny s slinný žlázy a tudíž i ten produkt těch slinných žláz vychází z pusy. A ty typicky žoborec, morušový, ale i spousta dalších jiných motýlů, nejen motýlů, i různých blanokřídlech. A ty mají právě srostlý maxily a labium.
a na vrchu toho mají takovou chytinovou trubičku, jo, ze který vychází vlákno. Oni tam mají takový speciální lis, což jsou v podstatě dvě takové kutikulární účka složený na sobě. A podle toho, jak je od sebe oddálí, tak tam jako propustí nějaký množství té tkaniny a tím způsobem jako můžou snovat. Jo. A mandibuly teda, jo, housenky, to už jsem říkal. A typicky jako mají pořád zachovaný mandibuly, takže v podstatě lábem a maxilama snovaj, hlavně teda snovaj, a mandibulama jako koušou nějaký kytky, který potom žerou. A tady nakonec ještě je zmínka, jak jsem říkal, ty stridulaci, tak tenhle saranče Calyptalus italicus dokonce teda údajně umí stridulovat jenom tím, že vrže o sebe mandibulama, teda usadlama. Viděli jsme ji v Itálii, kdo z vás, teda v Bulharsku, kdo z vás si pamatuje. Tak. A samozřejmě jako můžu sloužit ústní ústroj i k umění, takže existuje jako jeden roháč, který se cítí být umělcem. Moc mu to nejde, ale jako snaží se, takže kdyby vás to zajímalo, tak má i profily jako na sociálních sítích, jmenuje se Spiky the Stag Beetle, čili jako Spiky roháč, a můžete se podívat jako na ty jeho výtvory. Tak to by bylo všechno. Rád bych ještě nakonec upozornil, existuje společnost, která se jmenuje Česká entomologická, a tak, jak jako název napovídá, tak se zabývá studiem mizu, čili pokud by vás zajímalo, studium mizu, chtěl by se o něm dozvědět víc, tak určitě zvažte účast. Do 26 let je to zdarma zatím. A jako výhody budete mít v tom, že jednak budete dostávat odborný časopis, druhák časopis, který je spíš populárně naučný, a budou se v něm vyskytovat především články, které jako pojednávají o takových zajímavostech mizu, jaký jsem třeba dneska zmiňoval. A navrch toho máte přístup jako ke strašným množství informací, které jsou obsažené v knihovně České společnosti entomologický. Máte možnost zapojit se jako spolupráce s jinými entomology a případně s AOPK a jako zapojit se do aktivit společnosti, jako jsou třeba entomologické exkurze, entomologické přednášky a tak. A kdyby vás teda zajímalo víc jako o nějaký morfologii hmyzu a i teda o nějaký ty ekologii, jo, což jsou věci, které se teda spíš zkoumaly v minulém století, jo, v první půlce minulého století, tak doporučuji tuhle tu knížku, jo, sérii těch knížek, je jich 5. Bohužel mělo jich být 6, ty poslední měly být brouci, ale bohužel teda pan profesor Obenberger, který to napsal, už to nestih, ale i tak je to jako opravdu neskutečný opus magnum, ve kterým jako je v podstatě všechno, co hlavně teda o těch našich broucích byste potřebovali vědět. Pokud si z toho odfiltrujete nějaké věci typu filogeneze a tak, že, které už jsou dneska samozřejmě jinak, tak drtivá většina informací, které jsou tam uvedeny, tak jsou pořád aktuální. A naopak ve spoustě jako moderních učebnic se nenajdete. A kdyby vás jako zajímalo něco novějšího, tak já třeba teďka čtu knížku Chapman Insects Structure and Function, která jako je taky velice pěkná, a tady v té prezentaci jsem jako použil ilustraci z ní. A kdyby vás jako opravdu zajímala nějaká ta morfologie, tak se určitě vyplatí přečíst si asi 100 let starou učebnici morfologie od Snodgrasse, což byl americký entomolog, který se psal opravdu jako opus magnum a hrozně hezky tam nakreslil všechny ty morfologické věci, a po něm to v podstatě překreslou všichni další autoři, takže většinu těch ilustrací, které najdete v těch knížkách českých entomologie, a i co najdete v tom Chapmanovi, tak jsou tam teď. Tak a to by bylo asi všechno, děkuji za pozornost a ptejte se, jestli máte nějaké otázky. Já bych se chtěl ještě zeptat k těm motýlům, těm bazálním, co mají ty usadla ještě,
Tak jak se jako u nich vyvíjí ten sosák, tak jako řekněme morfologicky je stejný, nebo jakoby je tvořen taky jako z těch Měl by být taky z těch gálejí, no. Ale jako, jak říkám, tohle v podstatě jsem našel jenom jako zmínku, jestli jsou to nějaký jako jihoamerický, takže se přiznám, že jako o tomhle tom víc nevím, navíc jsou to motýly. Ale měly by to být taky ty gáleje, no. Že jako zajímavý je prostě v nějakých skupinách evidentně jako je nějaká jako tendence nebo prostě evoluční predispozice prostě vytvářet nějaký typ ústního ústrojí. Jako když se to jako vytvořilo nezávisle na sobě víckrát. Jo. Jako tady je to, že je to takový jako jenom jedno. No. A upřímně ruku do ohně bych za to nedal, že jako to opravdu nějaký sosák funkční dohromady dává. Ale jako z toho, co jsem četl, tak by to tak být mělo. Jako u těch ústních ústrojů je teda poměrně zajímavá věc, že, no nezajímavá, ale taková věc, že jako jsou u těch skupin docela stálí, jo, kromě těch kousacích. A dejme tomu u těch dipter, tak většinou, jakmile máš nějaký jako ústní ústroj, tak už se moc nemění. Jo. Čili jak máš sosák, tak prostě sosák zůstane a tím pádem, pokud už si najel na nějaký ten jako složitější typ ústního ústroje, tak už se od toho špatně odchází a potom se jako špatně testuje, jestli je podobná jako tendence ke vzniku nějakých podobných struktur, protože tam jako jednou vznikla a už tam zůstala. Je vlastně ještě nějaký jako případ prostě zpětního zániku sosáku, teda jako kromě těch much bodavek, co jsi ukazoval? Ale jako tam je taky sosák, že okrát jako no, on to sosák. Jako nezaniklo, no hele, a jako já se přiznám, že o ničem takovým nevím. Jako zaniklo s ním ostrojí? Ne, jako že by se ze sosáku stalo něco jiného. Ne, jako ne. Možná něco u takových těch primitivnějších jako alásacích ústrojů, jako že by se třeba sekundárně z toho, co mají jako ty neuroptery, staly zase zpátky kousací, to si dokáže docela dobře představit. Ale jako z echt sosáku, jako mají hemiptery, tak teda fakt nevím o ničem, kdyby se z toho jako stalo zpětně něco jiného. Jo, jako jsou tam... Cože? Nebo z těch protuřích stiletů, takový těch divno stiletů. Protuří. No, nevím, no, jak to tam je. Protože to jsem ani jako nenašel pořádně nikdy nakreslený, jak to ty protury mají. Mělo by to být, jako, jak jsem říkal, prostě stilety mandibuly, stilety maxily, ale jo, neviděl jsem to. Možná by to bylo nakreslený, vedle jsem. Ještě jsem chtěl říct... Jo, že třeba někdy ty sosáky jsou uspůsobeny k tomu, aby se jako živili jenom potravou, takže typicky, když se ty jako hmyzáci živí houbama, tak jsou hodně protáhlí, nebo houbovýma hyfama, které takhle hledají, jak jsou hodně protáhlí. Jako křísy, co žerou houby, tak mají docela dost dlouhý ty sosáky. A nebo třásněnky, které se živí taky jako různýma sporama, tak mají vyloženě tu jakoby rouru mnohem širší, jo, že tam mají ty maxily od sebe oddálitelný, aby se tam prostě vešla celá ta spora. Ale to je tak jako nejdál jako co vím. Mám dotaz, jak křísi žerou houby, to jako vysávají nebo? Jo. Myslím, že by měli vysávat jako mycelia. Na mykologii nám říkali, jako, že hmyz jako nevysává houby nikdy, ale jako myslím si, že to bylo, jako, že hmyz nežere mycelium, že hmyz žere spory. A myslím si, že jako to prostě jenom nebyly do těch úvah zahrnutý jako hemiptery, co žerou houby. Jo, a to jsou na nějakým ekologickým typu hub. Počkej, jako, ještě jedno. Na nějakým jako ekologickým typu hub třeba, já nevím. Jsou to dřevokazní houby. Jo. Jo, ty křísy jsou typicky, mají nymfy podkorní, který sajou na těch houbách, jo, u nás jsou to dva druhy z achilidů,
Cyxidia. Jo, jednoho najdete na Karlštejnu a na jako svatém kopečku, že jsme ho našli letos s Ondrou Vaňkem a našli jsme to i na Milovický stráni, jo, jinak je to docela vzácný zvíře. A tam larvy žijou jako na mrtvém dřevě a vysávají tam hyfy. Stejně tak dospělci. A teda u jiných skupin, které u nás nežijou, tak tam zase jenom, jako nymfy žerou houby a dospělci jsou normálně na kytkách. To jsou třeba, myslím, že rykány to dělají. A jo, těch, jsou to jako hlavně ty podkornice, které taky se na dřevokazných houbách, jako na nějakých choroších a tak. A občas můžou být i specifický, že jako na různých druzích hub jsou různý druhy podkornic. Jo, takže kdybych při hledání po temníku na mě ze dřeva vyskočil kříž, tak ti ho mám donést. Myslím, že to se ti moc nepodaří, protože oni jednak moc neskáčou. A druhák, jako ty jsou u nás fakt vzácný. Jo. Ta Cyxidia laponica, teda ta Cyxidia pilato je hodně vzácná v teplých oblastech, takže fakt jako Karlštejnsko, jižní Morava. A ten druhý druh, ten jako byl nedávno zaznamenaný a ten je zase na Šumavě a jsou to jako ty zachovalý horský prostě pralesy, jo, na tím dřevě a tak. Kdyby na tebe vyskočil takový velký plasatý kříž a vlastně ani nevyskočil, tak by to bylo hodně dobrý. No. Ale to jsou jako, tyhle ty věci nejsou v podstatě vůbec prozkoumaný, bohužel, protože že ono se to jako hodně předpokládá, že na těch hubách sajou, protože v podstatě nežijou nikde jinde, než jako pod kůrou. A naopak u těch druhů třeba, co žijou pod zemí, tak jako se předpokládá, že se na kořínkách, ale Bůh ví, já jsem je taky nedávno našel pod kůrou, jo, jestli si třeba taky z nějakého jako rizomorfu nesou snou. To se jako neví, to se neskoumá. A mimochodem, jako těch achillidů je jako docela zvláštní, že oni u nás mají jako speciálního parazita, který je příbuzný těm labkám, jo, jako jsem asi někdy říkal, labky, že jo, vypadá to jak mravenci a jsou to paraziti křísů, který mají takový kleštičky, že jo, kterýma křísa chytnou za nohy, zatáhnou, aby křísa mohl vyskočit a pak zase žerou nebo do něj nakladou vajíčko. A jim jsou teda sesterská čeleť embolemide a ta parazituje právě na těchto těch křísech, co jsou buď to pod kůrou, a nebo žijou jako někde lehce pod zemí, nebo třeba taky pod kůrou, to jsou zase cyxidi. A je to u nás jeden druh, který je jako taky hodně vzácný, se embolemus rudý. A tak jako no, to nejde moc poznat, ale je to taková jako zvláštní malá hymenoptera, kdybys na to někdy narazil, tak by to bylo taky hodně pěkný. Jinak mimochodem ta podkornice, co jsem ukazoval na filmu, tak ta byla z Bulharska. Ta je od té řeky, jak jsme tam stavěli u té skládky, tak jako na půl. Jsme přečkávali déšť v Altánku. Tak máte ještě někdo nějaké otázky? Jestli ne, tak já vám všem děkuju za pozornost a loučím se s vámi. Mějte se blaženě.